Václav Michalský, 17 levých bod, poznámky. 17 levých bod je román napsaný v letech 1964 až 66. Poprvé byl samostatně vydán roku 1967, Machačkala, dagestánské knižní vydavatelství. Dagestánsko je knižno je izdátelstvo. Autor ho zařadil do všech svých sborníků a výběru 1986 a 1998. Na motivy románu byl natočený televizní film 17 levých bod, pětidílný v roce 1990 a dvoudílná kinosérie Za što, za co, 1991. Režisér Ilja Gurin. Václav Michalský si sotva mohl v roce 1966, kdy dokončil svůj román, představit, jakou cestu této knize osud připravil. Ne, nemluvím o těžkostech s vydáním, to se dalo předpokládat. Spojit dohromady dvě zajetí, dva lágry, dvě varianty osnatého drátu, stalinského a hitlerovského, to bylo pro tehdejší cenzuru nemyslitelnou drzostí, která překračovala všechny hranice. Kniha vyšla jenom proto, že Machačkala byla velmi daleko od Moskvy. A ještě z toho důvodu, že ji podpořil dargínský spisovatel Magomed Rasul, šéfredaktor Dagniozdatu, a kumický spisovatel Kamal Abukov, tehdy prakticky hlavní ideolog republiky, kteří se oba v budoucnu stanou národními spisovateli Dagestánu. Ale to až v zákonité budoucnosti. Ale v tehdejší přítomnosti, to je v roce 1967, pomohla 17 levým botám na světlo světa i šťastná schoda literárních náhod. I to, že text spadl do oka Vladimíru Lidonovi a ten napsal dobrou recenzi ve prospěch titulu. Dále pak to, že textem byl nadšený Vladimír Kantorovič, který přijel do Machačkaly z Moskvy na služební cestu z Goskom pečati. Nakonec ještě to, že se zde projevila nepochopitelná ruská nepředvídatelnost. Text pronikl do tisku bez nezbytného cenzorského razítka. Nebudeme se nad tím pozastavovat. Jednoduše na něj zapomněli a pak ho dávali ručně. Na všech 50 tisíc výtisků? Ne, na všechny. Na prvních 5 tisíc. A dalších 45 dotiskli s jinou obálkou. Pro současnou dobu je taková tiráž nepředstavitelná, ale v roce 1967 byla minimální. Objednávka byla na 500 000. A ve městě se našlo málo gramotných lidí, kteří by si nepřečetli 17 levých bod, protože tento dvojitý příběh, to jest útěk z hitlerovské třetí říše a prvního státu Sovětů, měl nádech zakázaného. Ale v roce 1967 si nebylo nemožné představit, jakou cestu tomuto příběhu připravila další historie. Paralela mezi nacismem a gulagy nespatří ke správnému vychování novinářů, kteří se zastydlou vášní šlapou po minulosti. Nicméně, kde jsou příčiny toho, co se stalo tehdy na bitevních polích a nyní v hlavách vnuků a pravnuků? Proč lidstvo vstoupilo do krvavého 20. století? Bylo možné se vyhnout tomuto totálnímu pochodu vojenských bot od husího pochodu do napadání pahýlu invalidů. Má Michalský odpovědi na otázky? Ne, nemám. Ale spisovatel má pronikavý pohled, který nutí k nekonečnému zadávání prokletých ruských otázek. Odpovědi rozdělují myšlení. My jsme také Rusové, ale jiní. Oni jsou jiní, ale já chci svého. Dlouho osud rozděloval, prověřoval, kdo je náš a kdo cizí. Dlouho po válce vedle německého zajetí šumělo šeptem pronášené, spousta jich je ještě ve vlastním zajetí. To bylo také zajetí. Nevinutelné a smrtelné, přece však záhadným způsobem vlastní. Literatuře dlouho neumožňovali poodkrýt závěs tajemství jak nad tím, tak o ním zajetím. Bylo to dovoleno až v 60. letech. Německé zajetí nám znovu připomněl Šolochov osudem opravdového člověka. Vlastní zajetí Solženicin, který tohle šustící slovní spojení zlikvidoval a nahradil ho lítým gulag. Jak to, tak druhé,
již bylo možné v polovině 60. let správně chápat. Ale nějak zvlášť. Avšak tajemství se skrývala v tom, aby je bylo možné správně pochopit ve schodě, v celé šíři, v páru nebo, jak by řekli piloti v tandemu. K takovému pochopení byl blízko Grossman, ale jemu rychle vysvětlili, že podobné uvažování náš národ snese až za pár set let a román Život a osud zakázali. V tu samou dobu v Dagestánu, vzdáleném od strachu hlavním městě, se opřel do výše uvedené záhady mladý ruský prozaik s polským jménem Václav. Doslova slisoval oba plány, obě zajetí. Zajetí německé i ruské. Když donutil svého hrdinu utíkat jak odtamtud, tak odsud. Ztratil přitom své jméno, ať už je Adam nebo Alexej. Ztratil nohu, místo ní je dřevěná protéza, což napovědělo i název románu, který vyšel roku 1967 v Machačkale. A až 20 let poté v Moskvě a s ní Michalský otevřel svůj první výběr, k němuž napsal předmluvu Valentin Katájev. Lev Anínský z článku Naši a cizí.